Mladý pár zoufale bojuje se sexuálním životem. Náš sexuální život s Natem má problém. Hodně za to může naše minulost. Když mi Monique řekla, že chce pozvat učitelku sexu, nechápal jsem to. Pomozte mu svléknout župan. Přijme tedy neobvyklou profesionální pomoc? Hodně lidí si myslí, že učitelka sexu je prostitutka, ale tak to ani zdaleka není. Vlňte se v páteři a pohupujte pánví. A později? Zvláštní nemoc ohrožuje život jednoho muže. Ten den, kdy jsem se podíval dolů a neviděl jsem svůj penis, mi došlo, že můj život už nebude takový jako dřív. Když přijde na sex, odehrává se toho pod peřinou víc, než je na první pohled patrné. Prima uvádí nejšílenější sexuální úchylky. Učitelka sexu a skryté mužství. Jmenuji se Nate, žiju 15 let v San Diego se svou ženou a s našimi třemi syny. Jmenuji se Monique. Když jsem poznala Natea, bylo mi 11 a je mu 14. S Monique jsme si vůbec nerozuměli. Každý týden jsem ho žádala o ruku, až mi nakonec jednou řekl dobře. Nate si vzal Monique, když mu bylo 25 a jí 22 let. Sex jsem měl poprvé v životě s Monique v 25 letech. Já i Nate jsme vyrůstali vychovávání podle mormonské víry. Nate a Monique jako členové mormonské víry se učili, že předmanželský sex je špatný. Podle mormonské víry je sex určený k plození. Učili mě, že sexuální potěšení vychází z ďábla. Oba jsme se cítili provinile. Nate s Monique i po 15 letech manželství s životem v ložnici bojují. Život bez ní si nedokážu představit, ale když máme mít spolu sex, je to pro nás velký problém. Monique má ještě další sexuální problém. V 8 jsem zažila sexuální obtěžování a při styku mám často pocit, že opouštím své tělo, že tam nejsem. Už nechtějí žít dál nespokojení se sexem. A tak Nate s Monique zkusí mimořádné řešení. S Mer jsem se seznámila asi před rokem. Když jsem ji potkala, měla jiskru v oku a svoji sexualitu vyjadřovala s nadšením. A já jsem to chtěla také. Jmenuji se Mer Simon. Jsem kvalifikovaná učitelka sexu a osobní sex coach. Monique mi řekla, že mají s Natem problémy v ložnici a požádala mě, abych jim přišla pomoct. Učitel sexu, člen týmu sexuální terapie, který se účastní fyzických milostných vztahů nebo sexu s pacientem. Učitel sexu je v ložnici s klientem, aby mu pomohl objevovat dotyky. V tomto oboru pracuji 25 let. Pomohla jsem asi už více než tisícům lidem. Když pracuji s párem, jako je Monique a Nate, pomůžu jim sestavit atlas podle toho, co mi řeknou, kde se nacházejí, kde s tím zápasí a kam by se chtěli dostat. Když mi Monique řekla o tom, že chce pozvat Mer, nechápal jsem to. Upřímně neviděl jsem mezi ní a šlapkou velký rozdíl. Zlatíčko. Vím, že s tím Nate souhlasil, ale pořád se drží zpátky. Vidím mu na očích, že se bojí. Na druhé straně čeká více potěšení a radosti, než si dokážete představit. Musíte mi věřit. Dobře. Následující dva dny budou Nate a Monique s Mer spolupracovat. Soustřeďte se na sebe navzájem očima a výdech. A zpátky dolů. Jsem z toho hodně nervózní, ale doufám, že nám setkání s Mer zajistí, abychom se bavili a že nám opět umožní cítit se spolu příjemně. Teď je výjimečná chvíle pro vaše spojení. Chci Nateovi a Monique ukázat cvičení, která jim pomůžou posunout se přesně tam, kam potřebují. Mer u páru začne s jednoduchým cvičením pro budování sebedůvěry. Takže v této pozici si navzájem hleďte do očí. Chvílemi jsem se cítil hloupě, ale současně mi to pomáhalo uvolnit mysl. Problém Nateova výkonu pramení z nedostatku zkušeností.
Potřebuje cítit, že je schopný zajistit své ženě potěšení. Nejlepší řešení je dodat mu pozitivní zkušenosti, po kterých bude cítit odvahu. Jaké to je? Cítím, že jí na mě záleží. Teď, když jsou jejich těla více otevřená, budou vnímavější k prožitkům a pocitům a přijímání rozkoše. Poté Mer přejde s Natem a Monique do ložnice. Chce se zaměřit na Moníčino sexuální trauma. Když pracuji se sexuálním zneužitím, vyžaduje to občas hodně sezení, ale někdy se dotyčný velmi rychle otevře, aby pocítil rozkoš. Uvědomte si, že vám chci pomoct a Nate i já jsme tady proto, abyste se cítila uvolněně a bezpečně. Začněte se vlnit v páteři a pohupujte pánví. Není to jen psychický proces, musíte ho projevit i fyzicky. Když se dotkne těla, začne se zabývat vzpomínkami, které se jí vrací a zablokuje se. Je to jako brnění, které brání přijmout rozkoš. Nechte je odejít. Víte, že jde o součást uzdravovacího procesu. Poprvé v životě jsem se cítila bezpečně. Zasloužím si bezpečí. Líbilo se mi, jak se mnou Nate udržoval oční kontakt a jak mě držel rukama. Byl to úžasný zážitek. Monique hodně ovlivnilo sexuální zneužití, které prožila, a já jsem jí nemohl pomoct. Neměl jsem k tomu potřebné nástroje. Můžete si bezpečně užívat rozkoše. Už vám nikdo neublíží. Držela jsem se zpátky. Po 16 letech jsem se konečně mohla uvolnit. Pomáhám jí bezpečně odhodit brnění a nahradit ho pozitivní vzpomínkou na kladný zážitek. Budeme pokračovat další den a objevovat dál. Myslím, že to bude zajímavé cvičení, až se otočí situace. Uvidíme, jak moc rozkoše si umí dopřát on. On zkoumá mě, ale nenechá mě zkoumat jeho. Ani si to nedokážu představit, být v posteli s učitelkou sexu. Musel bych být šílený, abych se toho nebál. Ani po 15 letech manželství si vůbec nedovolím třeba jen přemýšlet o tom, jak by měl vypadat můj ideální sexuální život, protože by to bylo špatné. Podle mormonské víry se to nemá dělat z žádného jiného důvodu než kvůli plození. Chci, abychom mohli začít s čistým štítem a seznámit se navzájem s našimi těly. Ze sexu mám strach a nemůžu s tím hnout. Nemůžu dýchat. Monique a Nate spolupracují s učitelkou sexu, protože chtějí vyřešit své sexuální problémy. Říkáte si osamělý vlk? Mým úkolem jako učitelky sexu je pomáhat párům vyplnit mezery v případě, kdy má jejich vztah problém. Včera se Mer soustředila převážně na Monique. Dnes je řada na Nateovi. Vítejte v místnosti rozkoše. Pod koleny. Chtěla bych Monique ukázat, jak Natea co nejvíce vzrušit. Pomozte mu svléct župan. Hodně lidí vyrůstá s tím, že sex je nechutný a hanebný. Já jim chci pomoct poznat spíše duchovní stránku sexuality. Není to snadný proces, jde o překrývání pozitivních myšlenek přes ty negativní. On zkoumá mě, ale nenechá mě zkoumat jeho. Mám trochu strach si hrát. Mám strach něco zkoušet. Jak by se ti líbilo nechat se líbat pod koleny, zlato? No jo. Jdeme na to. Když cítí rozkoš, můžu jim říct, že tato část jejich těla je posvátná a pomůžu jim udělat z ní posvátnou. Je to důležitá akce. Ale sezení najednou nabere nečekaný zvrat. Jak se cítíte? Cítím stud. To mě mrzí. Když jsme se dostali k jeho genitáliím, uzavřel se. Bylo to strašidelné. Musím jít na to. Bylo to naprosto mimo moji komfortní zónu. Je nutné to překonat. Taková věc se bez instrukcí sama nezmění. Je nutné, aby je postrčil někdo, kdo ví, jakým směrem se mají vydat.
Nemyslete na to. To je ono. To je ono. Pokračujte, vedete si dobře. Myslela jsem si, že Nate uteče. Působil hodně vystrašeně. Začali jsme choulostivými, smyslnými místy. Poddejte se tomu. Pomáhalo mu to otevřít se a procítit to. Nate, zasloužíte si lásku a rozkoš. Bůh nám dal dar cítit rozkoš. Neříká se mi to snadno kvůli mému přesvědčení. Uvolněte svůj hlas a nechte ho prostoupit svým tělem. Pozorovala jsem ho, jak postupuje do oblastí, kterých se bál. Byla jsem v šoku, když jsem viděla, že je tomuto zážitku otevřený. Teď to s naším manželstvím vidím nadějně. Chce to spojení a úsilí zkoumat a překonat svůj strach. Když jsem se postavil svému strachu, získal jsem nakonec opravdu hodně. Není pro mě snadné přidat sex na seznam potěšení, která by lidé měli zažít. Bravo. Mám z vás dvou velkou radost. Cítíte to? Nate mě opravdu překvapil. Poznal, jak je důležité cítit, a to samé platí u Monique. Byla jsem ráda, že Nate konečně přijímá potěšení a že se jí odevzdal. Byl to velký pokrok. Spolupráce s Mer změnila náš přístup. Poslední dny mi otevřely oči. Ukázaly mi spoustu věcí v mém nitru, o kterých jsem nevěděl. Monique s Natem nebyli schopní bez mé malé pomoci a bez mého vedení udělat krok dál. Já jsem jim pomohla a dala jsem jim svolení cítit. Myslím si, že začali skvěle. A oba se těší, až posílí svoji lásku a své společné potěšení. Podle mě je to skvělé, pokud jste ochotní se otevřít. Můj život se změnil. Objevila na mém šourku černou kůži, což je znamením gangrény. Ten den se naše manželství změnilo. Jmenuji se John. Je mi 51, jsem ženatý, mám 4 děti. Jsem muzikant. Já jsem Janine. Jsem docela zručná, kreativní, muzikální. S Janine jsme manželé 21 let. John je milující, pozorný, vždy se o nás dobře stará, i ve zlých časech. Když se John a Janine seznámili, byl jejich život dokonalý. Když jsem Johna viděla poprvé, nemohla jsem se na něj vynadívat. Začali jsme spolu prakticky i hned chodit. Sex byl dobrý, všechno bylo skvělé. Bavili jsme se. Bylo to nové a zábavné. 4 roky po seznámení se John s Janine vzali a založili rodinu. Postupem času začal John prudce přibírat. Skočil jsem ze 75 kg na 150. Běžné věci pro mě byly mnohem náročnější. Jednou z nich byl sex s mou ženou. Když jste tak tuční, je sex namáhavý a nepohodlný. Sex byl pro nás oba frustrující. Johnova hmotnost začala brzy působit na jeho genitálie. V důsledku cukrovky se mi v šourku vytvořila hmota o velikosti golfového míčku. Pořád se to zvětšovalo a zvětšovalo a zvětšovalo do velikosti pomeranče. Janine mě odvezla do nemocnice. Tam mi dali antibiotika a poslali mě domů. Řekli mi, že za mnou přijede domů ošetřovatelka a díky bohu, že přijela, protože když mě prohlédla, podívala se na moji ženu a řekla: jeďte i hned do nemocnice. Objevila na mém šourku černou kůži, což je znamením gangrény. Fournierova gangréna, bakteriální infekce genitálií, která vede k odumření tkáně. V Johnově případě šlo o infekci, která zřejmě začala jako infikovaná cysta. Pokud se Fournierova gangréna nezačne léčit okamžitě, může vést k rychlému rozkladu kůže dolní části břicha, penisu a šourku a může nakonec skončit smrtí. Úmrtnost v případě Fournierovy gangrény dosahuje až 75%. Měl jsem velký strach. Nevěděl jsem, že je to tak vážné.
Mohl zemřít během několika hodin. Odvezli mě na ambulanci. Než mě uspali, přišel za mnou doktor a řekl mi do ucha: Mimochodem, Johne, jen vám chci říct, že muži ve vaší situaci běžně přijdou o jedno nebo i obě varlata. A já jsem si řekl, no skvěle. 18. července 2008 podstoupí John mimořádnou operaci. Doktor mi řekl, že ho museli rozříznout. Řekl, že byl prolezlý infekcí, že ji obrazně vybírali po sběračkách. Zastavíte infekci, ošetříte ránu a provedete v těch místech transplantaci kůže. Poté provedete rekonstrukci šourku a penisu. O 3 hodiny později opustí John operační sál. Nevěděl jsem, jak operace dopadla, ale velmi brzy jsem zjistil, že se jim podařilo zachovat mě jakž takž v celku. Doktor mi řekl, že je v pořádku, ale že ho čeká dlouhá cesta. Ale Johnova cesta k zotavení nejde podle plánu. Jizva se po operaci propletla stukovými buňkami a stuhla, takže mi přes pánev zůstal viset útvar, který vypadal jako ledvinka a který u mě vyvolával zanoření penisu. Zanořený penis. Stav, při kterém není penis dostatečně přístupný. Když jsem se podíval dolů a neviděl jsem svůj penis, došlo mi, že můj život už nebude takový jako dřív. Ten den se naše manželství změnilo. Sex mu působil bolesti. Když si na to vzpomenu, naskakuje mi husí kůže. Byla to bolest, jako kdybych měl mezi kůží a masem penisu rozdrcené sklo. Věřte mi, bylo to pro nás oba velice stresující a deprimující období. Hodně deprimující. Ve snaze zachránit své manželství se John rozhodne pro operaci na zhubnutí. Říkal jsem si, že když zhubnu a zbavím se tukového pásu na pánevní kosti, bude můj penis přístupnější. John si myslel, že když si nechá odstranit část žaludku, že mu to pomůže i tam dole, ale nepomohlo. Ptal jsem se doktorů, jestli podle nich existuje operace, kterou by se to dalo napravit. A doktor, který mě operoval, mi řekl: Víte, máte štěstí, že jste naživu. Budete se s tím muset vyrovnat. Konzultovali jsme to se 7 doktory. A všichni řekli, že s tím nemůžou vůbec nic dělat. Nemáte ponětí, jaké to je, když jde o vaše mužství. Před 2 lety mi diagnostikovali nemoc zvanou Fournierova gangréna, což je infekce šourku. V jejím důsledku jsem dospěl do stavu, kterému se říká zanořený penis. Zanořený penis je stav, při kterém penis nevystupuje normálně z břišní stěny. Zanořený penis může vyvolat narušení kůže. Může vyvolávat silné dráždění a znemožnit pohlavní styk. Většina lékařů se domnívá, že se s tím nedá nic dělat. Spadá to tak nějak mezi urologií a plastickou chirurgií. Nikdo o tom moc neví. Konzultovali jsme to se 7 doktory a všichni řekli, že nemůžou pro Johna nic udělat. Když jsem se dozvěděl, že se s tím nedá nic moc dělat, truchlil jsem, jako by mi zemřel někdo z rodiny. 16 měsíců po operaci pošlou konečně Johna k plastickému chirurgovi urologovi. V této chvíli jsem věděl, že to je moje poslední naděje. Na první pohled bylo patrné, že má John značnou nadváhu a proto měl v pánevní oblasti kůži navíc. Jeho penis tedy nebyl moc viditelný. Nakreslil mi schéma a vysvětlil mi, co se stalo, co je u mě špatně a jak to může napravit. 23. prosince 2009 podstoupí John operaci, která má vyřešit jeho zanořený penis. Je nutné odstranit nadbytečnou kůži a tuk z pánevní oblasti a přichytit kůži k hlubším tkáním, aby penis nemohl znovu ve stydké kosti zapadnout. Konečně jsem potkal doktora, který věděl, co mi je a znal způsob, jak to napravit.
Když jsem slyšela, že mu může pomoct, bylo to jako vyslyšená modlitba. Když jsem se poprvé viděl bez bandáže, měl jsem penis stále nacuclý a napuchlý. Byl jsem celý černý a modrý. Ale věřil jsem, že po kompletním uzdravení bude vše v pořádku. John se bude léčit další 3 měsíce. Poté zjistí zásadní věc. Vzpomínám si, že jsem šel na toaletu, stáhl jsem si kalhoty a poprvé po nějakých 15 letech jsem viděl dolů na své genitálie. Bylo to jako splněný sen. Johnův penis byl opět normální. Dnes, 2 roky po operaci, se John stále zlepšuje. Sex je trochu nejistý, pořád musím být hodně opatrný. To, že můžu se svou ženou takto fungovat, je požehnání. V podstatě začínáme od začátku. Je to, jako kdybychom byli znovu novomanželé. Nemáte ponětí, jaké to je, když jde o vaše mužství. Hodně jsem se bál, že nebudu schopný mít sex a že nebudu moct uspokojit svoji ženu. Jsem rád, že můžu vést normální život. Je to jako splněný sen.